Yeah. Tak jo, Evelbote, jsme tady. No, konečně. Takže čau lidi, je tady Sky, ne Sky, já si furt pletu, je tady Sniper a já vás vítám u mýho dnešního videa. Samozřejmě, slíbil jsem vám seznamování dvě, no tak se můžete těšit. Samozřejmě máme tu ten barák, jak jsme vám teda to, no vlastně, no neslíbili, my jsme to, hele ale tak se podíváme dovnitř, pane Ju. Hele, tu krp... A teď musíme zase hrát seznamování, takže si to užijte. Tak jo. Začne to, tak, co je tady? Tady je, jo, tady je obyvák. Spine, no. Tady to je obyvák, jo? Jo. Tady hezká to. Já si koupím. Aspoň doufám teda. Jo, koupím. Ale suchý dorty. Už jsem se bál, že to je, že to tady není letnice. No já myslím, že tady je to úplně... Tady nahoře by měli, kde je koupelna? Tady. A jo. No, dvě umrádla. Jeden zákon divnej. What the? Co tady děláte? Můžete? Hotovo. Hej, pojď sem. Nikomu nejdete. Tak. Super. Hele, my se asi jdeme vyspát. Hele, jakou stranu chceš? Tady tu. No, tak jo. Hele. Podívám se ještě... Tak. Hele, počkej. Mě říkali o nějaký skříně. Jo, a mě taky říkali o nějaký... Super! Mám tu koženou bundu. Kožený kalhoty a kožený boty a kožený rukavice. Já mám koženou bundu, kožený rukavice a kožený kalhoty. To je tak. Aspoň, že já mám kožený boty. A kožený boty. Kéž bych já měl v realitě. No, jednou budu. Samozřejmě, tohle co to... Hele, Evilbote, já se jdu podívat na zahradu. A já se jdu podívat zase do sklepa. A super. Hele, tady není... Evilbote tady je rozdělaný, nebo tady někdo nedodělal bazén. Jo. Ježišmarja, no tak je, to zase. Je, víte, dámy a pánové, já jsem už rád, že tohle to už je prostě... Konečně to. Pokud, musím vám říct jednu otázku, nebo ne otázku, prostě vám řeknu něco. Budete mě muset sledovat jakoby na kanál Sky5082, ale jako musím vám říct, že to vážně nemůžu, ale jako Evilbota budete muset zase sledovat jakoby na kostru, protože nám nějak nejde to jméno, tak asi budeme prostě nějak to. A jednou se... To půjde a... Povede se to prostě. A nevšímejte si, když tak tam toho, jak jsem říkal, to jsem měl ještě první jméno, tak to už víte. No samozřejmě... Hele, já jdu na nákupy. Hele, počkej. No. Já bych si měl začát nějakou práci, ne? Jo. Tak se, hele, tak pojď sem. Tak se sejdeme, já nevím. Já si zkusím někde najít. Ne, ale já si zkusím někde najít. My jsme nepřejeli autama, protože my ani v jednom nemáme benzín. Já jsem idiot. To je jedno, hele. Teď mi něco došlo. Co? Já mám zásoby benzínu u mě v bytě. My už nevydlíme v bytě, to jsem jasně řekl přece. Já vím, ale jako já tam mám ještě nějaký ty bojlery, ten bojlery. A jak nám přivezou auto. Evilbot, co pak si nepamatuješ, že bydlíme v tom, jak jsme bydleli v té bytovce. To už se změnilo. Jo, tak už bydlíme přece, to už jsme z toho natočili přece video, ne? Hele, tak já jdu zkusit zažádat si u nějakou práci a když tak se... Budu to. Asi pracovat tady. Fajn. Hele, tak zatím čus. Čus. No, tak jdeme na to. Ach jo. Hele... Zkusím tady. Haló? No, tady není. Je to tu krásný. Je tu výtah? Jo, je tady výtah. To je krásný. Tudu. Řekli úplně nahoře. Jak to ještě je?
Aha, někdo mě volá. Mám tichý zvuk, asi se ho budu muset dát. Haló? Čau, to jsem já, tvůj bratr, Evelbot. Já vím. Hele, to už mě přijmuli do práce. Fakt, mě taky. A mám 8 dní volna. Zatím. Super. Jo, a když budu dělat v práci jako 2 dny, tak tady mám postel. Pošlu ti ji na popce. Fajn. Čau. Čau. Ježiši. Tady je to patro teda. Tak já asi budu dělat tady. Jo, přesně, tady si to udělám. Tak jo. Tak jo, mám to tady. Aspoň jsem si... No, křeslo je debilní teda. Trochu to upravím. Ježiši. Tak, o moc lepší. Samozřejmě, tady to je. Tak jo. Ale teď mám aspoň zatím volno ten měsíc. Já se omlouvám. Tak se jde, dobře. Evilbot je teda to. Tak jo. Konečně. Tak. Jako nechci jim říkat, dělám sice tady. Tamto jsem. Akorát, dámy a pánové, asi to udělám takhle. Budu pracovat tady dole. Víte co, budu takovej jakoby hlídač. Docela mě šve, že tady musí, jakože to je takhle, jo, ale... Tak. Výborně, tady budu pracovat. Tady budu mít teda těch týden volno. A tady to je asi to, ale jako zase tady, no. Je už noc. Akorát mobily tady používáme vlastně jako to, protože tady nevíme, jak přesně jsou ty mobily, tak teda používáme jakoby stříbrný cihly, jo. Dobře, tak třeba to mám kostru. Teda tomu Evilbotovi. Tu-tu-du. No, halo? No, slyším. Hele, jdu dom. Jo, já ještě nemůžu. OK. Jo, kdyby se ptal, tak dělám něco úplně jiného. Co děláš? No, když tě to tak zajímá, musím ochránit jako celou budovu, aby se nikdo nešel bez povolení. Protože musím mít povolení, jinak jsem nemůžu. Opravdu? Jo. Ale já to povolení mám, ne? Tak to ti musím první vytisknout. OK. A hlavně ti to musí dát ten, náš prezident, ale on ti to už dát u mě. Hmm. To jenom se ho musím zkontrolovat, jestli je tak ne. No tak zatím čau. Kostro, já. Evilbote, bude těžký si zvyknout. No, šel jsem třeba jsem šel. To a myslel jsem, že se ještě to, tak mi ukáž, kde pracuješ. Venku a když pracuji v kanceláři, když to bere někdo za mě, tak... Co je tady? Tak koukej. Počkej, co je tady? Kámo, nepracuješ ty nahoru v metru. Ne. Počkej, co je tady dole? Pojď za mnou nahoru. Moment, moment. Kámo, ty pracuješ v metru, když tohle to je metro. To není metro. No tak se pojď podívat. To je podzemí. Metro.
Ježíš Maria. To je tady ta klác. Děláme teda... Už nevím. Posebínášme furt našeho bratrance Jeremyho. A já tobě zase náš. To je jedno. Jdeme. Je časí dom. Ježíš Maria. Já to musím... Já jdu dom zatím. Krásný je tu i voda. Myslíte, že ji přeskočím? Nepřeskočím. Je, co to je? Vilbote, počkej na mě. Co je tohle? Číslo 2, číslo 3. Já se nechci koupat, čeká mi koupel doma a to mi stačí. Aspoň ve městě bydlím. Co to je za zvuk? Asi někde něco teď. Ty si jdeš koupat? Ne, já jsem právě napustil ono, tak se jdeš vykoupat. Fajn. Já jsem přebudu. Mám tam svůj šatník. Pam. Lidi, tady pro tohle video by to bylo všechno, ale ještě těch 13 do 13 minut to dám. Tak jo, jsem hotový. Jo, hele, ty vlastně už nemáš žádný peníze, já mám několik set milionů a ještě mám, teď jsem dneska dostal za den 18 tisíc. Ty máš jenom 5 korun. No, bohužel. Dám si 18 tisíc. Díky. Hele, pojď spát a ukončíme to. Jo. Samozřejmě, pro tohle video by to bylo všechno, jak vidíte, mám hnusnej skin, jako to, jako můj brácha, ale... Já mám aspoň helmu, nevím jak. Nevím, chci mít taky. To je jedno, tam ten skin, jak jsem měl, se mi prostě vymazal, hej, kam letíš, pojď zpátky. No nic, hele, pro tohle video by to bylo všechno, kdybyste chtěli třetí pokračování. Stačí dát 10 lajků a já se na vás budu těšit u dalšího videa, čus.